Honzo, i vy slavíte v tuhle chvíli mistrovský titul, pro vás první. Taková klasická, obligátní, nepřekvapivá otázka. Jaký je to pocit? No, nepopsatelný pocit, protože před rokem nebo před, když jsem šel do Liberce, tak jsem si vůbec, abych řekl pravdu, tak na to nespomněl, nebo vůbec jako nějaký myšlenky na to. A dneska to slavit, to je úplně úžasný pocit. Pozor, navíc ale vy jste stále ještě nejlepším slavistickým střelcem. Když jste přišel do slavistické kabiny, upřímně, myslel jste si, že budete hrát takhle důležitou roli? Vůbec ne, vůbec ne. Tam se to zlomilo tím prvním zápasem v Evropské lize s Nys a od té doby šlapu a vyhejbají se mi zranění, musím zaťukat a pak je z toho takováhle ještě nedokončená fantastická sezóna. Tak ještě Honzo k vám, já si toho druhého Honzu tady nechám za chvíli. Zajímá mě jedna věc, jestli to budete muset nejprve vyřešit ve vlastní kabině, kdo se vlastně stane králem střelců. Nebezpečně se dotahuje Niko. No, tak my to teď ještě neřešíme, ale myslím si, že pak kapitán tady bude mít hlavní slovo k tomu a doufám, že řekne, že moje jméno, že mě to budou pak nahrávat a možná se k tomu dostaneme, že budu i zahrávat trestní kopy. Honzo, děkuju vám. Honzovi jedna děkujeme. Honza 2, Honza Bořil s kapitánskou páskou. Dobrý den. Honza 1 je propuštěn v tuhle chvíli. Ne, on tady bude se mnou, on je můj bodyguard. Dohrajeme to spolu. Honza Bořil s kapitánskou páskou, první kompletní sezona jako kapitán, hned titul. Je to něco jiného než ty dva předchozí tituly? Tak je to strašně těžký. Hlavně tu udržet tu koncentraci a hráče. A si utáhnout kuchtiče možná. A hlavně takovýhle, jako máme třeba Honzu Kuchtu utáhnout, to není zrovna jednoduchý, ale my jsme to stmelili a jsem rád, že jsme vyhráli a že můžeme slavit zrovna dneska. Vy jste se bavil o koncentraci, u vás už malinko polevila v tom dnešním zápase. Viděl jsem tam nějaká gesta do hlediště. Jo, tak my už jsme myšlenkama trošku někde jinde a už jsme to věděli před zápasem, ale chtěli jsme dneska ukázat, že jsme prostě právě mistři a navíc přišlo konečně pár lidí a jsme za to moc rádi a právě jsme chtěli dát co nejvíc gólů a to se dneska podařilo a mohli jsme dát ještě daleko víc gólů a jak jste říkal, trošku jsme pak polevili, ale jsme dostali ještě 2-3 góly, ale pak jsme zase trošku zapli a je tam senzační výhra. Pro kapitána docela dobrý zápas, protože premiérové góly dali Alexander Bach a také Mick van Buren, takže vlastně dobrý večer. Jo, je to tak, hlavně u Mika, ten pálí jednu šanci za druhou a dneska se jim jak nedal tu penaltu a on jak to dorážel, tak to snad bych dal i já, ale musím říct, že dneska jsme hráli výborně a zasluženě jsme vyhráli a jsem strašně rád, že máme titul. Koho napadlo, že bude penaltu kopat Simon Daly? No nikoho, on najednou přiběh a vzal si balon a já už jsem věděl, že je zlé, že to nedá, takže samozřejmě se to potvrdilo, ale od začátku jsme mákli a bylo vidět, že si jdeme za tím vítězstvím. Honzo, děkuju. Děkuju, naschle. Naschle.